Čusas švrika, dneska do švrika z dalšího van bloku smaky. Čusík ryba! Ryba, pojď sem, rybo. Ne! Běž dovnitř, ne. Rybo. Nestihl jsi to. Ryba je mrtvá. Jinak koukám lidi, to jsme tady ještě měli být připravený už předtím, jako než jsme to jako chtěli jako začít, ale Makina už začala zase ničit. Jo. A nepočkala prostě. Ne, tak já se chci dostat dál do té další doby. Dobře. Ale nevíme, kdy to bude. To je taky trošičku na prd. Nicméně, my jsme tady minule s Makinou chvilku hráli a pak se nám objevila čestka. A v té čestce bylo právě Heart of the Sea. Šaráni, ani nevím, co je Heart of the Sea, by the way, takže mi to můžeš napsat do komentářů. Ježíš, a jo, vidíš, na to jsem úplně zapomněla, že jsem to neměla předtím. No, vidíš. Vidíte? Teď jsem přiznala sama. A druhá věc je, že jsme tam našli trident, že jsme našli normálně tady trojzubec prostě, což je super, já jsem strašně rád, že máme trojzubec, někam si ho vystavíme a mezi tím teda ty zbytky věci dáme teda někam do čestky. Co ti tam vypadlo? Něco, co nechceš. Ne, to je ten obří guardian, to si děláš srandu. Jo, máme ho ve vodě. Máme mazlíčka novýho. To si děláš srandu, ne? Ne. Že víc je nejhorší, že on nám bude dávat ale ten blbej efekt. Jenom ale když jsi v tomhle prostoru. No jo, ale blbej efekt je blbej efekt, no. Vážně jsi udělal dřevěný... Já jsem ho sebral jenom. no tak to není moc dobrý, když tady máme teda zrovna tohohle obřího guardiana. Toho tady budeme podle mě zabít docela hodně, no, skvělý. Mining Fatigue 3, no to je úžasný. To úplně miluju, tuhleto věc. Takže já to vidím asi na to, že tady normálně takhle si vyhážu všechny ty věci. No, Makina už umřela. Elder Guardian se jmenuje. To je ten boss přímo, no. A budeme ho tady prostě jednoduše zabíjet, no, protože jinak to nevidím. Já ty věci taky ti dám do čestky, jo. Jo. A pokusíme se ho prostě nějak tady zabít pomocí dřevěného meče, půjde to. To je rukou. Ho, super. Jo, dobrý, a delfín žije, takže pohoda. Počkej, ale to bylo nějaký rychlý, ne? Možná buď rád, ne? Jo, jsem. Hele, ten delfín nám to přináší koul. Mi ho přitahává ke mně. Super. OK, no tak dobrý, tak to bylo jednoduchý. Jinak já tady ti jsem dal ten ironový pick, jak smáky dovnitř. Jo, děkuji. Takže, kdyby náhodou. A můžeš zase jít rupat. Jinak, ještě jsme vám chtěli ukázat jednu věc. A to konkrétně to, že nechápem, jak se nám to sakra stalo. Ale udělala se nám tahle ta kráva. Počkej, no to není vidět. Ona se schovala za tady tohoto. Vidíte jí. Ona se udělala hnědá houbová kráva. A nevíme, teda vůbec nevíme, jestli je vůbec i v Minecraftu. Já si myslím, že na 100% jo, protože tohoto vanila je maky. No jasný, ale já si třeba nepamatuju, když jsem byla na tom mushroom biomu nebo mushroom ostrově nebo... A nej to náhodou třeba tím, že se spojila právě ta kráva. Klasická s tou. Jo, právě s tou červenou. To zní zajímavě, no, zkus to otestovat. No napište do komentářů, pokud o tom něco víte, protože my o tom nevíme ani velký prd. Mám to otestovat? No jasný. Počkej, tak máme někde to, máme někde... Jo, máme být. Raz, dva. Jak to otestovat? Jinak lidi samozřejmě můžete hodit like, jo, pro další videjko tady z OneBloku, protože je vidět, že vám prostě se ten OneBlok líbí, takže jsme na to strašně moc rádi. A jo, budeme rádi, když tady budeme třeba 800 lajků, bude to parádička. Takže hele, bum, bum. Co nám z toho vyplyne? Ha, čestka. Hele, počkej. Já jsem si teprve teďko maky všimnul. Jo, oni teda k sobě nešli, což je docela divný. No. Ale všimnul jsem si toho čužnata. Ona se zná... Vidíš, že tam není ta druhá, ta hnědá? Jo, ona se přetvořila. Vt... Fuj. Takže takhle si vem, že by si žil s nějakým člověkem, který na sobě má houby a najednou by ses k tomu připojil. A měl by si jiný houby na to sobě. To zní fakt divně, maky. Fakt divně to zní. No. Nebudeme to radši řešit, jo? No, OK. Nicméně, já tady zase budu rozpotřebovat nějaký ty věci, které Makina teďko tady vytěžila. Doufám, že už brzo se nám tady teďko objeví třeba nějaká ta nová zase éra, nebo jak to, no. To prostě říkáme, ale taková strašně dlouhá. Jo, taky ale, tak přijde. Čestka. Co tam je? Druhý. Trojzubec. A bucket of cod a bucket of salmon. Dobře, tak já to dám do toho, do vody. Hezky. A, nová zóna. Super. Jo. Hele, ne. Běž do vody! Proč se zprovokoval, blbče jeden! Dobrý, mamo. Co jsi říkal, hele? Počkej, a je ve vodě a je ve jinak vodě. Jinak rozděluješ to tak, jak máš? Nebo to prostě hážeš kam chceš? Co myslíš, jako rozděluješ? No ty věci, co si vždycky vezmeš. A většinou to dávám všechno do té česky dovnitř.
Jo, to je jenom na... Prostě bordel Česka to bude, ne. Jo? Ne? Ne. Proč ne? Tak teďka si potom tuď vezmi všechny šutr a dej si do nějaký čestky, jo? Sakra. Do nový čestky, prosím. Sakra. Dobře, no, beru ho. Tak jo, a jenom mi ukáž, co teda bude další ta zóna, nebo nějaká ta etapa, fáze jungle. Takže popoušci. No a hlavně co taky? Oceloti. A bude tam i panda. No já doufám, že jo. Já chci pandu. Jo. Ale a potřebujeme doufám, bambus. Že... Bambus. Bambus. Ten asi dostaneme. Jo, měli bychom. Hele, tak já dám kámen tady do té čestky. Bude tam, teda iron tam nebude, ten si vezmu, dáme ho vypálit. Já právě ho nechávám vypalovat celý. A to dřevo odtamtud já seberu a dáme ho tady do té čestky, kde už máme všechno možné další dřevo. Tak, super. A koul hodím sem. Super, dobrý, máme to teda rozdělený. V tom případě, vypadá to na to teda, že budeme asi plus minus teda muset začít někde udělat zase nějakou novou ohradu. Novou zónu v podstatě. No. Bude tam chci svůj junglový strom. Maky má ráda jungle, no. Junglový strom má strašně moc ráda. To bude jako určitě jako potřeba, no, na 100%. Teď toto dřevo taky můžu sebrat. Počkej, já jsem sebral i dirt, to já zrovna nechci. A jo, přidám ho taky k tomu dřevu. Tak, tady to trošičku musíme takhle jako nějak pouklidit, no. To je vlastně poprvé v životě lidi, co mě vidíte uklízet něco v Minecraftu. Já myslím, většinou jsem spíš velký bordel. A neříkej, že ne. Hele, je to pravda. Tady mám ještě ty vodní věci. Tak, super. Co máš? Yeah. Počkej, můžeš se ochočit? Sídama? No, počkej, já to zkusím, jo. Chceš taky? Ne. Hele, papoušci, nana pupu. Zase to tvoje nana pupu. Hele, ale fakt, že můžeš se ochočit asi? No jasný. Kámo, pojď sem. Hele, to nejde. Tak jenom, že to krmíš. Já jenom krmím, no. A oni se tady asi budou držet, bych řekla, že moc daleko nepoletí, protože tady je jakoby ostrov v uvozovkách. No jasně, ale počkej, já budu... Ha! Už má srdíčka nade mnou! Ne, nad tím, už měl u sebe srdíčka, jo? Jo. Počkej, a jak to teda funguje? Já vůbec nevím. Co se stalo? To jsou ty malí přízraci, tady ho máš. Ježiš, to je ten zmetek, no, zap to. Dobrý. Jeden, jinak... ještě jeden tady byl, myslím, že. No, jinak on chodí furt za mnou. Diamant a laso. Oh, konečně laso. Laso, uklidit, to je posvátný. Je papoušek? Nevím. A už máme 3 diamanty. Papoušku. Maky, kde je papoušek? Jo, na rameni. Ježiš. Já už ho furt si ti říkám, kde je můj papoušek, on je mi na rameni. Maky, dá, vem si prosím tě sídy. Ale on je tamhle na stromě. Jeden jsem ti dal. Super, tím si hodně ochočím. Počkej, on je fakt na tom nahoře. Jo, fakt je nahoře. Já můžu takhle s tím chodit, koukej. Tak mě pak upozornil. Je pozor, tady je, fantom, nebo. Třeba jestli se ho nahoru nebojí. Pacem. Ten papoušek. Je moc vysoko. Počkej, tak já si vezmu ten luk a šípy a to zkusím, jo. Zastav se zmetku. Pozor, bude po mně, Maky. No a co bys čekal, že na tebe bude jenom koukat? Já třeba ty fantomy vůbec neznám. A tohle není fantom. Nebo tak co to je? Já nevím. Nevím, jak se to jmenuje, ale tohle fantom není. Fantom je veliký. Jak jako nevíš? A lítá po tobě, když dlouho ne... To... Jo, a pravým tlačítkem on si posadí, jo, pro info. Jo. Na jeden ten jsem ho dala, jo? Ty seš taky. Jak jsi to dala? Nevím. Maky, on je nějaký rychlej, pozor, i u tebe. Má ten zmetek, nechce umřít furt, dobrý. Zase to musím zabíjet já, ty. Jo, já nemám žádnou zbraň, došel mi dřevěnej meč. Jo, tím zmůžeš fakt hodně. Ale mám novej. Dobrý, pohodička. No, nevadí, já teda zase rozstřílím nějaký další věci a mohli bych... Slyšel něco z divný, nějaký zvuky. Mohli bychom teda nějak někam umístit ty papoušky. Počkej, ty jsi ho... Já jsem ho pustila. Aha. Ať si lítá. Dobře. Maky, pozor, laso, potřebujeme laso. Nikam se nespawne. Ne, delfín. Kde? Debil. Teď už je ve vodě. No. Blbec. Jinak máme kočku. Koukám, jak ho chceš ochočit? No, rybou. Jo, no tak tady máme toho. Máme ještě i tropical fish, jo, tak schválně to zkus. A? Počkej, on se nezměnil. Vidíš to sama? Jo. Schválně, tak pochočujem, jo. Počkej, já se na ní nemůžu, ona je moc daleko. Já nebudu u tebe, jo. Já budu no, taky... nechoď ke mně, běž mu. Já shiftuju, počkej. No, to je sice super. Maky s papouškem teďko tady bere ocelta, jo, schválně. Jenže já na ní nedošáhnu, pojď sem blíž, kočka. Kolik chcete chryb? Já nevím, musím jí dala 4. Kočko, pojď sem!
Všech 6 jsem jí dala. A nic. A máš ještě salmona, ne? Nemám. Dík, máš v ruce rybu. Už ne. Dík, mě to ukazuje, že jo? A jo. Taky mě to, já jsem to měla baglí, tím pádem jsem jí dala 3. Zase mi to zmizelo. Mám tady něco v ruce? Jo, furt. Pravě, tak já to nemám v ruce, ale. Tak mi to hoď, schválně, ty to zkusím já. A někde tady máme malýho zombíka v blízkosti. Řekla bych, že pod náma je. Myslíš? Ne, tam je malý zombík. Vidíš ho? Jo. Děťátko naše. Cípni. Já nic nemám v ruce. Creeper, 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 kam nejdu. Cože? Já nic nemám v ruce, mám ještě něco v ruce. Jo, furt máš salmona. Ty vogo, já to nevidím. Tak dej kvečko. No, dej mi to. Ne. Teď to zkusím. Já jsem to už začala, Václave, dej mi ty ryby. Ale a tak dobře. Všechny 3, ale. Ne, už žádný nejsou, ještě nejmá Tropical Fish dvojka. To nepochočíš. To možný, že jo. Už má ta ryba furt, ta ryba. Kočka podělaná. Teďka mi zase zmizely. Zase mi zmizely. Takový to, když jí vlastně chceš ochočit a zmizej ti ryby. Je prostě divný. Ta kočka je divná. Nebo ta ryba je divná. Ještě jedna ryba. Já ti pak když tak dám tu tropickou. Tropickou. Já mám tropickou rybu tady nějakou. Počkej, proč jí to dávám, když to mám dát přední? Já jsem debil taky. Nebo nemám? Já nevím. Já nevím. Ne, já jí to mám dát přední tu, ne na ní, ale přední. Já tady vyplácávám ryby a ty ještě mi neporadíš. Já to nevím, já to nikdy nedělal. Jenže to je fajn, protože... No, držím shift. Nebo na ní klikám, já si to vždycky pletu, já nevím co z toho. Já ty taky nevím. Má čumí na tebe, no. Najdi to. A ne, mě spíš napadlo, jestli právě ty nemáš ani na ní klikat, ale abych to by měla přijít a ty bys to měla vzít možná sama. Ne. Jdu se na to radši podívat. Tak jsme asi lidi zjistili, že teda ocel tu je už to, je ochočenej, akorát jsme teda jako nevěděli si vůbec s tím rady. Jenom my jsme si teda celou dobu, aspoň já jsem si celou dobu myslel, to, že teda ten ocel se změní na kočku. A pak najednou zjistím, že evidentně asi ne. Takže to asi znova upravili v Minecraftu. No, jako, kdo se v těch updatech má už podle mě jakože vyznat reálně, no. Takže můžeme asi pokračovat dál. Dobře. A já nevím, to papoucha nechcem ho někam dát, já nevím, nechci mu udělat nějakou budku. Ne, mně se líbí, jak lítá okolo mě, vždycky si na mě sedne. A není to takový naprd, že kdyby náhodou potom si zač jako rozeběhl a teď by do tebe někdo uhodil, tak trefí jeho. Tak si ochočím jinýho. Jakýho? Ne, myslím si, že se tady ještě nějaký spawne. Nemůžeš mít malýho papouška? Nevím. Asi jako mělo by to jít. No, jenže jak? No to nevím. Tak počkej, tak... no ne, já tady nechám. Máme další ocelota. Oh. Chceš ocelota? No dobře no. Rybařila jsem. Tak pojď kámo, pojď ke mně. Pochočenej. No jako nevím, já nevím jestli je pochočenej. Můžu těžko říct prostě. Ne, není. Kámo. Pojď ke mně. Jak to zjistíš, musíš k němu přijít, aby utek. Pojď sem. Hele, jde ke mně. No dal jsem mu to. Hodím mu rybu nic. Ne, kašlu na něj. Ale koukej, už chodí normálně, vidíš ho? Jo, tak už je ochočenej asi. Tak vtf. Nevím, dřív to prostě bylo lépe poznatelný. Právě když jste měli tu kočku, tak to bylo daleko líp poznatelný, jako to, že prostě najednou zničení prostě před váma přestane utíkat, přijde to celá dost takový na hlavu. Nechápu, no. Dobře, vidím to na to, že teda od celotům potom uděláme tady nějaký taky výběh, ale... Co to je? Nevím. A? Redstone! Už to vidíš, co to je. Takže máme redstone konečně, i když nám teda jako redstone asi bude zatím k ničemu, maximálně, že si můžeme udělat konečně nějakou tu slepičí autofarmu. Panda, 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 panda. Pardon. Vidím to reálně asi na to, že pandy budeme dělat příště maky. Dobře. S pandama fakt teďko si hrát nebudem. Tak jim uděláme výběh tady. Jo. Prostě jestli máme teďko od té chvíli dostávat už konečně pandy, tak to bude docela jako dost složitý je tam vůbec přehazovat, i když potřebujeme pro ně i ten bambus a takhle. Takže dejte nám asi lidi prostor na to, abychom to teda udělali nějak do příště. Takže pokud vám videjko líbilo, určitě like a my se uvidíme někdy příště u dalšího pokračování, teda už konečně u pand. Tak se mějte zatím. Čus. Čus.